Naše zahrada se dělí na okrasnou část a užitkovou část. Ona totiž původně měla být celá okrasná. Jo? My jsme totiž původně ani neměli v plánu, že tady budeme cokoliv pěstovat, takže to v podstatě potom vzniklo takový halabala všechno na všechno. Takže jak už jsme si ukázali, jo, takže v této části máme jahodník, pak tady roste hnedka vedle růže, tu by teda možná chtělo teďka odstříhat někdy, už je vyšší pomalu jak sám dům. Tady potom je ta přístavba na ty rajčata, vedle roste jakoby listopadka, zase ta okrasná část, tady potom jsou nějaký japonský vrby nebo co to vlastně je, tady je potom přesazené jakoby za tej déšť, když se nám zakořenila jedna větvička. Tadyhle potom je živej plot, momentálně je to z nějakého prostě kusu roští, který se množí, jo, mám ještě v plánu tam do toho dávat břečťan, případně kustovnice a další kytky, aby to nebylo tak monotónní a taky, aby to bylo zelený i přes zimu. Momentálně by to chtělo ještě ostříhat, jo, na to mám jako speciální nůžky na plot, zase se tomu budeme věnovat třeba někdy jindy. Tadyhle potom, jo, mám borůvku, tady je taky borůvka. A tadyhle je taky borůvka, každý kus je teda jiný, tohle je nějaká medová malá keřová, tam ty jsou spíš stromový. Tadyhle mám vysázený dýně, jo, který jsem dostal jako dárek od někoho jiného, takže jsou momentálně trošičku podvyživený. Jo, tady je cuketa partizon, který jsme si vypěstovali sami, jo, rozdíl vidíte sami. Vedle, jo, tady jsem odstříhala kustovnici, jo, a ona má totiž má takovou zvláštní funkci, že její větve se většinou zakořenějí všude, jo, i když to je jenom kus dřeva, tak zkouším, jestli se mi zakořenějí i tyhle a případně je potom vysázím do toho živého plotu, aspoň bude jakoby víc plodů. Mí se dávají vitamin C a tak dále, byť jako chutově nejsou z náma příjemný, ale budiš. Tady potom pěstuju zase nějakou cuketu zase, což je dárek. Skleník jsme si probírali už minule. Tady máme jakoby zásobárnu na vodu. To si probereme jakoby minule. Dobrý domeček pro hmy jsme už taky viděli, což byl vlastně ten zahradní domek, že jo? Takže se podíváme trošku dál před barák, což je spíš ta okrasná zahrada. Tady jsou pak jenom jako různé okrasné rostliny, některé květoucí, některé nekvětoucí. Tadyhle je zase nějaká okrasná kytka, jo? Tadyhle je nějaký druh zimolezu, který se teda jíst nedá, ten tu slouží jenom jakoby krytka rohu budovy. Tadyhle máme jeden užitkový strom nebo keř, což je myslím, že nějaká moruše, ta teda ještě zatím ani nekvete, takže ani neplodí. Jo, tady máme nějaký sukulent v květináči, který jsme si vyrobili sami tím, že jsme prostě dali do belíku malý květináček a pak jsme to zalili celý betonem. Jo, tady nám tady dostou kopretiny, které necháváme do kovatiny odkvětou. Tady na rohu další sukulent, jo, tady zase nějaká kytka, taková dost trpí suchem, takže ty jakoby keře, co nejsou listnatý, tak na to sucho hrozně trpí, nebo nevím, co se jim jako poslední dobou děje, protože dřív tady dostali úplně parádně a teďka mají prostě takové problémy s tím, že hnědnou. Tady je potom nějaká taky kytka ukrásná, která bude kvíst, teď je teda plná mšic, naštěstí, jo. Tu máme i nějaké ty berušky. Pak je tu zase nějaký ukrásný keř, který kvete, jo. Tady máme afrikáník, který jsme vyseli ze semen, který vyprodukovali minulý rok. Tady zase nějaký sukulent, jo. Tohle to bylo místo na popelnici, která se asi už nikdy kupovat nebude, takže tady budeme pěstovat asi kytičky. Jo, tady máme zase nějaké ty dřeviny, jo, vidíte, že některé prospívají, některé bohužel moc ne, jo. Nevím zase, čím to je, možná tím suchem. Tady zase nějaké ty kopretiny. Tady další keř, který kvete, teďka teprve začíná kvíst, takže zatím není moc krásný, ale on bývá celý žlutej. Zase nějaká ozdobná kytka jenom, jo, tady mezi tím se taky snažíme pěstovat ještě nějakou, protože tady je díra, tady potom je nějaký kvetoucí keř. Mezi ním nám tady vyrost nějaký strom, myslím, že to je nějaká divoká třešeň, jo. Tak uvidíme, jestli ještě něco udělá, nebo jestli se bude muset skácet, případně na ní zkusit třeba naroubovat nějaký jiný větve, se pokusím, aby plodila, když už tady je. A tady zase potom nějaký ozdobný keř, jo, případně zase nějaký ty kopretiny. Kopretiny jsou potom tady i na dalším břehu, jo, aby měli včely a vosy co žrát. Bohužel, jak slyšíte, nebo neslyšíte, tak tu bohužel žádné nejsou. To je docela problém, ale tady pár je, ale to jsou spíš nějaký mouchy než včely. Pak tu máme
buxusy, jakožto oddělovací hradbu. Tady je potom tak nějaká okrasná kytička květoucí, nebo spíš keř to bude. Břešťan, který potom bude zarůstat okraje okolo dlažby. Tady je čistička odpadních vod, které se budeme věnovat ve zvláštním dílu. Jo, tady máme zase nějaké okrasné keře, které je oddělovací hradba mezi různými částmi zahrady. Tady je pak brambořiště. To je teda jakoby na severní straně, protože nikde už nebylo místo. Vzniklo tak, že jsem vlastně koupil klasický trámky 10x10 cm, dal jsem dva nad sebe, spojil jsem je takhle jakoby těmahle děstičkama s hřebama. Jo, dovnitř jsem dal jakoby igelit, nebo případně nějakou prostě izolaci proti vlhkosti. A pak se to vysypalo jakoby hlínou, v tomto případě kompostem. První rok byl docela suchý, jo, takže tam skoro nic nevyrostlo, že měli jsme úrodu asi jenom 40 kg necelých, tak letos doufám, že to bude aspoň dvojnásobek. Ono totiž problém je, že brambory jsou trošičku náchylné na jarní mrazíky, že jo, který teďka přicházejí pomalu už v červnu, že jo, takže jim to zpožďuje růst, tak uvidíme, jak to bude ještě vůbec celkově vypadat. Pak nás jsou potom samozřejmě, trámy jsou pak samozřejmě natřeli nějakou izolací, jo, případně asfaltem, jo, což se samozřejmě občas musí trošku obnovovat, že jo, aby netrpěli vlhkem, když jsou vlastně položený přímo i na zemi, že jo, která sice jakoby moc už tady neprší, jo, že by stály ve vodě už taky jakoby nehrozí, ale přece jenom třeba je trochu chtíte chránit. No, dále tu máme břečan, který jakoby zarůstá třeba moje konstrukce a tak dále, že jo, který tady mám případně jenom jako zakrytí vedení klimašky a podobně. Ono vůbec břečan je u nás takový jakoby vděčná rostlina, jo, protože se s ním používá se na zarůstání vůbec čeho, jo, třeba tady je taková bříška, která jakoby stíní dům, aby nám nesvítilo ráno do ložnice slunce, že jo, takže to je taková jakoby stěna proti půzení sluníčkem. Zatím teda moc nefunguje, protože je ještě dost malý. Tady jo, je taky břečan, který potom jakoby bude zarůstat jakoby nádrž na vodu. Tu si zase probereme, jo, někdy jindy. Jo, vedlení je zlatý déšť, který nám tady vyrost jakoby z jednoho kusu větve, který jsme píchli do země. Tady nám roste růže, jo. Tam v pozadí je zase můj domek pro hmyz, který jsem si vyráběl sám ze zbytků dřeva, to zase probereme někdy jindy. Jo, ta růže už teda vyrostla trošku vejš, někde tady, a to uvidíme, až bude kvíst. Tady potom zase nějaká okrasná kytka, jo, tady máme svoji užitkovou, což je jabloň. Ale se vlastně tady dostáváme k tomu jezírku, jo, kde vlastně v podstatě tady máme lísku, která teprve zatím roste, jinak okolo tady je samá jenom tráva. A zase břečťany, což už jsme viděli minule. Tady je pak taková koutek japonské zahrádky, kde jsou vlastně jenom takhle okrasné kytky vedle břečťanů a růže. Samotný kopec se potom skládá více méně jenom takhle z okrasných rostlin, ať už je to nějaký náletový keř, jo, který tady dělá podporu pro břečťan, jo, případně rákos. Jo, tady pohyblivý cíl, kocour, jo, další zase okrasné rostliny, jo, což vlastně je v podstatě takhle celý kopec. No, mezi nimi teda jakoby občas rostou nějaký jahody, které se tu množí, jak je napadne. Jinak samý okrasné kytky a keře, případně něco jiného. Tady zase opět vidíte, jo, jeden prostě problém s keřem, nejspíš to je suchem nebo tím, co roste vedle. Jo, ale otázka je zase, že proč to jim prostě nám nevadí. Uprostřed je potom takhle zase nějaká jakoby borovice nízká a okolo pozemku máme jakoby takhle hradbu stůjek, která teda ještě jakoby se úplně nesrostla, takže to chvilku ještě pár let potrvá. Na kraji kopce, jo, jsou pak jakoby jahodníky, které teprve jakoby budou kvíst. Jo, třeba ti, co jsou ve skleníku, tak ty už dokonce i ploděj. Pak tady je mladá hrušeň. Tadyhle máme vysazený myšpule, který jsme si vypěstovali z pecek, tak uvidíme, jestli budou plodit nebo ne. Tadyhle potom je trošku starší koupená borovice, ta už je teda dost vysoká. Tady je druhá moruše, ta je teda o něco starší, přitom roste hůř. Tadyhle potom je knalospraška, jo, což je u té dřevěné konstrukce, kterou jsme probírali.
následuje aronie, jo, keřová, tadyhle je líbeček a hele, někde tady je včela. No, spíš nějaká moucha, jo. Škoda. A to je jedno, opilovač jako opilovač. Tady potom je kiwi, tadyhle je další kiwi, respektive případně i dvojice rostlin, další kiwi, jo, bohužel nám jich dost čas odcházelo díky mrazům, takže tyhle jsou většinou mladý, jo, jediná, která tady přežila už trochu díle, je tahlectá, jo. Pak tu máme další užitkový stromek, což je mirabelka, ta teda letos má docela dost plody, jo. Tady potom je přístavba do koupeného skleníku a potom zadní přístavba, to si zase probereme někdy ve zvláštním díle. Tadyhle máme vedle skleníku číslo 3 vlastní maleniště, jo, různých druhů, a mezi tím je nějaká malinoostružina. Tady nám jsou velkoplodní borůvky, tady taky nějaká borůvka, která teďka byla trošku nemocná, takže minulý rok jsme museli trošku omladit, teďka se naštěstí už zase chytla, nevím, jestli to zase bylo málo vody, protože ty její plody byly tvrdý jako broky, tak uvidíme, jak se to zprovodí k životu. Tady máme jakoby sekci s mátama, teďka už je trošku vypletá, takže vypadá líp než minule. Tadyhle je zase další kiwi, když půjdeme dál, tak uvidíme pro změnu. Zase další kiwi, to je skoro jak v tom filmu, kiwi, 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 a co je to tady za rostlinu? Akébie. Jo, což je tahle ta vlastně rostlina, jo, teďka momentálně kvete naštěstí. Jo, máme jich na pozemku víc, takže uvidíme, jestli se těch plodů dočkáme, jak vůbec budou chutnat. Tadyhle potom na rohu jakoby roste šávěj, jo, což je taková zdravá rostlina třeba do čajů a podobně. Tady máme rybíz, jo, aby jsme si mohli dělat marmelády, protože ty jsou teďka dost drahý. Máme zatím teda prvního zástupce, bude jich tady jakoby celá řada, teprve se pro ně udělám díry a naplním je hlínou. Tady máme strom Ginkgo biloba, ten teda roste těsně pomalu, takže on sice má mít údajně až 10 metrů, ale toho si myslím asi nikdy nedožiju. Jo, tady je ještě docela volný plast, tak přemýšlím, co sem ještě píchnu. Jo, přemýšlím, že bychom si sem ještě dali nějaký sloupový stromky, jo, třeba letní jablka a hrušky, aby jsme taky měli něco i v létě, nejenom na podzim. Jo, tadyhle je ten skleník číslo 3. Jo, sem ještě přijdou 4 220-litrový sudy, jo, které budou zásobárna na vodu. Opět to si zase všichni toho skleníku probereme někdy jindy. Tadyhle máme rakitníky, jo, 3 druhy samice a 2 samce. Jeden samec je tadyhle ten velký, tadyhle je samice, tadyhle je taky samice. A tadyhle jakoby roste náhradní samec, protože ten jeden uschnul, takže tohle ten je jakoby novej. A tady máme takový zákreslek, jo, to jsou dvě merunky, jo, které jsme si vypěstovali z pecek. A protože ty budou plodit až za hodně dlouho a buchy jak budou mít kvalitu, takže dostali přidělený takovýhle neprivilegovaný místo na zahradě, jo, takže v zimě na ně svítit moc nebude, jo, a v létě samozřejmě budou mít sluneční záření, jenom když bude slunce jakoby vysoko na obloze, což si myslím, že by zase nemusel by až být takový problém. Tohle budou plodit v nejhorším případě míň, bude taková rezerva. Tady se díváme na keř meruňky, meruňky, já mám takovou blbou výslovnost, skoro jako Japonec. Tadyhle potom je keř zimolezů, momentálně už je odkvětlý a teďka dozrávají plody. Tadyhle je druhý keř zimolezů, jo. Když tak si to pak podobně zase probereme někdy jindy. Tady už jsme se dostali zpátky k těm borůvkám a stromkům. Tadyhle máme lísku, jo, ta už vidíte, že je trošku zrostlejší, tady je trošku starší. Centrálním bodem naší zahrady, jo, a hele, tam je to právě nějakého sršně. Konečně, bude něco žrát, aspoň ty housenky. Jo. To je naše vrba, jo, kterou necháme takhle růst, jak si zamlané. Minulý rok teda trošku uschla, takže přišla o spoustu větví, ale jak vidíte, tak si to plně vynahradila. Jo, ta nám měla takový centrální stín. Pod vrbou, jo, potom máme tady kompostel, tohle je jakoby jeden trojtej, hypoteticky na tunu hlíny, takže do toho dáme zbytky, opět to se budeme brát někdy jindy. Tady máme nějaký oblouk, jo, který teda moc, ten zvon moc nevydrží, takže mám zatím vystužený železnýma prutama, jo, a doufám, že obroste také břečťanem dřív, než to zase schyně, jo, aby to bylo částečně samorostný. Tady pod tím stromem, jo, máme hromadu kompostu, který zbyl. Mezi tím máme tady vysazenou dýni, jo, zase dárek, jo, a mezi tím je tady naše cuketa a
Partizan, protože už jsme prostě neměli kam dát, takže doufáme, že tady poroste aspoň tak nějak. Ono jde, aby měl aspoň dekořenit, jo, pak samozřejmě poroste asi stínem do zahrady na slunce, no. Tady opět, jo, jsou domečky pro různý hmyz a břešťan, který by měl obrůst tu jakoby zástěnu z umělýho rákosu. U těch komposterů je potom tady ještě jeden, jo, který jsme dostali jakožto dárek od obce placený z daní nás všech. A myslím si, že se mi já zatím odvedl na daních víc, než kolik ten komposter stál. Takže jsem si ho v podstatě už přeplatil sám, takže to není nutně jenom z vašich peněz. A vedle něj je takový jakoby syrský ibišek, jo. Ten teda vždycky začíná růst dost pozdě, takže půl roku vypadá většinou jako mrtvola. No. Z druhé strany, jo, což bylo částečně vidět i tamhle jakoby naproti, jo, tak jsou takhle dvě růže, jo, ty teďka teprve budou kvíst. Tadyhle je potom jakoby čepalo do jezírka, z druhé strany to zase jakoby odrůstá břešťanem, jako některý místa už si zabral, v jiných ještě dostě tráva, takže zase přes musí trošku vyškubat, ale on za pár let už tady bude jenom břešťan. Takže potom máme jakoby bio jahodu. Na druhé straně takhle máme ten zase ten kopec, takže tady je jezírko s břečťanem. Tamhle jsou zase nějaké okrasné keře a jahodníky. Tady máme schůdky nahoru. A je opět nějaký okrasný keř. Za ním je rakitník, jo, který jsme si původně koupili jako okrasný. A nakonec jsme zjistili, že to vlastně je samice, takže plodí. Tady máme jahodník. Opět, to jsme zase ukazovali v minulých dílech. Což je vlastně jenom využití zahrady, aby nebyla tak prázdná. Tadyhle je ta přístavba, jo, přední, tady roste strom dřín, ten už plodí druhým rokem, byť je teda také mrňavej. Tadyhle máme okrasnou zahrádku, která se původně nacházela v tom místě, kde je ten japonský koutek v půzovkách, jak jsme ji přestěhovali teďka sem. A tadyhle máme jakoby nektarinku, která jako jediná, jo, plodí, protože broskev je nějaká nemocná a meroníka zase bohužel umrzla. Tadyhle potom, jo, je zase domeček pro hmyz na té přístavbě a druhý pohled na to maliniště a nějaký zahradní světlo. A tadyhle jsou jakoby zase další borůvky, které jsou jako přístavba. A to je, myslím, co se týče naší celé zahrady všechno, takže se pro dnešek koučím a zase si to měli probereme jindy, jakožto jednotlivý kapitoly. Toliko teda bonusu, jo, konečně nám začalo pršet po další době, jo, takže zase máme trošku vody a uvidíme se teda příště. Tady na tomhle místě bude potom jednou stát kurník pro 2 až 8 slepic. Tady budou mít výběh mezi těma stromama, ale budeme pouštět samozřejmě i na zahradu. A tadyhle potom plánuju, že si asi postavím nějaký krb, abych měl kde spalovat dříví, které vznikly z ořezu stromku a zároveň to napojím na nějaký teplovodní systém a budu tím vyhřívat ten skleník, takže většinou budu si tam třeba pít z chlava v zimě a tak dále.